Tak, spousta z vás se mě ptá, jaký tady mám bydlení na lodi. Tak to je jednoduchý. Tady je moje kabina. Tak. Tady bydlím. Tady chodím na záchod. Tady si občas čistím zuby. A tady se občas sprchuju. Tak, bychom měli. No a tady trávím hodně času u mýho počítače a moje malá kancelář. Takže takový koutek, kde trávím asi nejvíc času. No a tady, no co tady? Tady spí Matýsek. No, to jsem měl říct já, ne? Tady spím já. A na té druhé posteli spí Zdenek. Jo. No. Tady máme takový trošku chlapský. Jaký chlapský? Bordel tady máš ty. Prase jedno. Ještě to nevidí Šárka. No. No tady vidíte. Tady trošku vidět ten nápis. To je město, kde jsme. Keelung. No. Za chvilku budeme vyplouvat. Tady mám televizi, ale na tu se většinou nedívám, protože mám internet a koukám většinou na internet. Ale radši neříkej, na co koukáš furt na tom internetu. Já dobrý, jen se nestarej. No, ty se nestarej, ty chytráku. Dobře. Tak, to dobrý, to tak vypadá moje kabina, no. Teď už to víte. Tak, jsme na lodi. Společnost Dream Cruises. Jedna z největších společností na světě. A hlavně patří mezi 100 nejbohatších společností na světě. Takže je to dobrý klient. Teď už je to všechno. Nazdar.